Dámy a pánové, naším dalším hostem je Blanka Milfajtová. Dámy a pánové, paní Blanka Milfajtová je vlastně mistr světa v marmeládách. V podstatě jo. Jo, je to tak. A měli bychom říct, že vy nemáte moc ráda tyhle ty večírky, ale že jste sem šla především, protože jste to chtěla dát jako dárek svýmu partnerovi k narozeninám. Svýmu partnerovi, který má dneska narozeniny, čili blahopřejeme. Kde je? Já taky. Jo. Není to Tady dneska není, protože my v podstatě teďka bydlíme poslední dobou, teda už takovou delší dobou v karavanu, a tak je v kempu na Císařské Louce a tam je s naší Eliškou, takže se tam teďka o ní stará. Eliška je zvíře nějaký? To je naše skoro dvouletá dcera. Aha. Ale někdy se to dá srovnat. Kdyby si říkal s naší Eliškou, tak tam se to třeba štěně. Ne. Já jsem si teda ještě takhle... Počkejte, já ale nejdřív ukážu, aby lidi viděli, že to tady jako jenom tak nekecáme, protože příběh opravdové vášně, to je jaksi to, ale já bych chtěl tam, kde je ta fotka, jaksi tam prohlížej ty vaše marmelády. No, tohle je ta vlastně knížka... To je knížka z naší roční expedice, kterou jsme absolvovali. Tadyhle královna si prohlížej tady vaše marmelády, že jo? Jo, to je v obchodním domě Fortnamen Mason, kam vlastně jsem dodávala marmelády, protože vlastně, když se vyhraje ta soutěž, tak tam dodáváte, a je to v podstatě vlastně taková, když to řeknu, prostě supermarket pro královskou rodinu. Pro královskou rodinu. No ale vy jste to vyhrála kdy? To jsem vyhrála 2013, ale od té doby jsem si přivezla ještě spoustu zlatých medailí. No, každý rok. To je každý rok, že jo? No. No a v čem je podle vás ten úspěch těch vašich marmelád? Jako technologicky, myslím. No, já si říkám, jako já ani pořádně nevím. No ne, jak vy je děláte? Já je dělám prostě úplně normálně. No normálně. Asi, jak by se dělat měli, tak z dobrýho ovoce. Určitě spoustu lidí si myslí, že se bere někde nějaký nahnilý hrušky nebo třešně někde pod stromem a řeknou si, jako tak není to už na jídlo a tak to hodím do hrnce, udělám z toho marmošku, ale jako z toho nikdy nemůžu udělat dobrou marmeládu. Musí to být dobrý. Fakt to musí být opravdu to akorát zralý a to je asi na to nejlepší. No ale čím to je, že tak chutné? To je vaše marmeláda tohle? To je moje marmeláda. To je z krvavých pomerančů, teďka ze Sicílie dostal letos zlatou medaili, takže taky zase úspěšná. V Británii, vlastně jak jsem vyhrála to první mistrovství světa, tak i letos. Dostala první cenu, takže můžete takhle rovnou pochutnout. Já když jsem slyšel, že přijete, tak jsem si vzal lžičku sebou. Ale, panové, vám bych s dovolením nedal, jo, protože tohle je hrozně málo. A... No, vy si kupte v Kanadě a v Čeliabinsku, ale... Já takhle trošku pomůžu. Tak. Jo, tohle já neumím, tak. No. Takže můžu si trošku promíchnout a... Mám si promíchnout trošku. Můžete v klidu dlabat. Jo. Když ses nenamíchnul, tak si ji promíchni. No. Počkej, nech to... No. Jo, dobrý. No. Já ti závidím, no. No, ale kolik vy děláte druhů, jako? No, já musím říct, že už ani jakoby nevím, kolik druhů jsem udělala. Bože, to je... No, povídejte. Protože Ježišmarja. To je škoda to na něco dávat, ne? No, je. Ono kolikrát opravdu prostě stačí vzít jenom žičku a takhle jsi... A žrát si marmeládu. A je zbytečný si to kazit chlebem. A v Česku se dá koupit ta vaše? Dá se, ale jenom u nás v kavárně na Šumavě. Takže si tam... Na Šumavě? Ano. E-shop nemáte nebo něco? Tak e-shop. E-shop určitě... Amazon to nemá zatím. Amazon to nemá. Ježiš, to si vůbec neumíte představit, chlapi, že to je. To jste nežrali, hele. Já vám dám ochutnat, hele.
Tak přes internet je možný objednat, ale jsou tam strašně dlouhý dodací doby. Tady máte, ale jako pomalu ochutnat, jo, ne žádný žraní do zásoby a takový. Tak jste dostali takhle mrňavý žičky. No, dostali jsme malinký, aby jsme náhodou. No bude, no tak já taky, já jako, no, ale hele, já udělám výměnu, já jsem ti taky něco přinesl, zapomněl jsem ti to dát, to zase matka cest, víš, Road 66, můžeš jo, taky děkuju, ochutnat. To je, a co to a my je? My si necháme to, já jsem to, hele, udělal jsme dobrou výměnu. A co tam je? No tam takový pastilky, jen si jo, to... Jo, pálivý hodně, vy, si dám až to. Vem, my si tady s pánama... No, ale... Bože můj. Že jsme se o ní bavili teda, že ten nemám pro vás. Ty se také nažereš a nelíbáš. Ne. A pak mě říká brusinko, víš? Jo, takhle. Co v tom je všechno? No jenom krvavý pomeranče. Jenom krvavý pomeranče a dostalo to? Cukr a pektin. Ten vlastně to dělá trošku hustší, ale tamhle, jako opravdu je jenom z těch krvavých pomerančů. Dej zlatý muž Legrovi, ještě chce zlatý... Já mu dám. Zlatou marmeládu. Zatím si povídej, my si tady... Ne, já na něj koukám. Dáme takovou přezídám. Mělo je líto, teď to úplně... Mělo takový hladový pohled. Pohublený. No ale... Čili vy s tím neděláte žádný zvláštní procesy jiný, než dělají, nebo děláte? Tak já si myslím, že ne. Ale tak nějak to no vy si myslíte, a vy jste si to nějak studovala, jak dělat tu marmeládu, nebo jak jste se dostala k tomu, že děláte marmeládu? No, tak stačilo, dejte to. No. Já jsem si vzal o lžičku víc, tak aby... Jo, jasně, no tak vemte si, do toho Litvínova to jsou vitamíny, tak si dejte. No. Ani tam nejmoc cukru, takže je poměrně dietní. Mladé, jak se nají, tak si nelehnou, ne? Neměli bychom to dát kolovat, aby... To ne, ne, to zatím ne. No. Jo, tyhle ty, že to dáme kolovat, takový to dobráctví falešní. No, ale nebudeme předstírat něco, co není pravda. Co je to? To jste vy? To jsem já a vevnitř teda, tam jsme vlastně celá naše rodina. A to je náš karavan, ve kterým v podstatě pořád bydlíme. My jsme na konci, nebo v listopadu 2013 vyrazili na takovou marmeládovou expedici po už teda nejen Evropě, kdy jsme teda procestovali vlastně přes 40 zemí. A vařila jsem marmeládu vlastně v 30 zemích s tím, že jsem opravdu se snažila najít to nějaký třeba speciálně nebo nějaký typický ovoce pro kterou zemi a nebo nějakou ingredienci, která se do marmelády dá přidat a z toho právě vznikla potom z téhle naší cesty i tahle knížka, kterou jsem vám taky přinesla. To jste hodná, jako dárek. No, to je krásný. Ale zkusíte někdy tu marmeládu, co se prodává? Jakože si koupíte na zkoušku. Myslím jenom dňupnu a vyhodit, ale jako zkusit to, jako, co je na trhu. Já zkouším furt, jo. Takže to já kupuju pořád. Ne teda úplně právě takový ty supermarketový, ale třeba někde na nějakých těch malých trzích nebo na nějakých těch farmářských obchodcích. Se to opřeje trošku. Protože... Ne, já se omlouvám, že tak jako přiškytávám, ale... Ono jako litr marmelády je prostě hodně, no. No proto je teda, tohle je vlastně sklenice, kterou normálně velikost, jako takovouhle velikost normálně neděláme, děláme menší právě zase. Tohle má normálně rodina na měsíc, jo? Ne, tak jsou lidi, kteří to taky zbaští hned, takže... Jsou lidi, jo, a přežijou to? Jo. To by neměli tuhle barvu potom. Ne. Ale takže vy si taky zkusíte, co tak jako je na trhu, jo? Tak já zkouším pořád, jako tak i právě potom, když cestujem, tak vlastně je možnost zkoušet, kde jaký se marmelády dělají, v jakých zemích. A objevila jste něco takového zajímavého, inspirativního? Samozřejmě. Jo, samozřejmě, a kde, v který zemi? Tak asi jakoby největší inspirace v tomhle tom je Francie a myslím si, že potom i ta Británie. Jo. A ty Britové jsou na to hrozně nějak vysazený, že jo? Že v tom no hlavně právě na ty citrusový, tak oni tak jako pro ně je typická taková ta hořká z těch sivilských pomerančů. Aha. Ale jakoby dělají spoustu různých těch citrusů. A kolik tam bylo soutěžících tady na tom? Letos tam bylo nějakých 2600 vzorků. 2600. No, takže oni potom naslepo vlastně degustují. Jo, oni to jedí a nevědí. Oni neví, či to je, takže... tohle. Jo. Jo. No. A to byla Blanka Melfajtová, jo. No.
No to je úžasný, není? No je, já jsem taky jako na to koukala, jako že vybrali zrovna. A, jak se, a vy jste u toho byla, když to vyhlašovali, nebo jak jste se to dozvěděla, nebo jste tam poslala ten vzorek a jste u toho? No, tak ono se to tam, vlastně se tam pošle přihláška s těma vzorkama, no. Oni to odegustujou, no a potom pak ještě jako před tím vyhlášením, tak oni vám dají vědět, buď telefonicky nebo mailem, jak jste dopad. Ano, nebo respektive teda, jestli máte nějakou zlatou medaili, většinou teda informuju jenom o těch zlatých medailích a potom se to dozvíte třeba mailem nebo nějak třeba později. No a s tou... Když jsem vlastně vyhrála tu 2013, to je dvojitá zlatá medaile, což je jakoby absolutní vítěz mezi těma marmeládama. Co to je tak, přesně za medaily? Jak se to jmenuje? Dvojitá zlatá medaile, oni tomu říkají double gold medal. Aha, a proč double? No, protože máte určitý kategorie a v každé té kategorii tak můžete vlastně získat zlatý medaile. V podstatě je to jako u vína, když se hodnotí vína. Tak podle bodů, který ta marmeláda dostane, tak dostanete buď zlatou, stříbrnou nebo bronzovou medaili. Mm. A potom ta double gold je vlastně jakoby vítěz nad všema těma marmeládama. Je to vlastně ta jedna jediná, která teda takhle vyhraje. No tak oni vám dali zprávu, že jste vyhrála? No, zavolali mi, jako já jsem byla akorát na cestě domů a u nás tam v lesích není moc dobrý signál. Já jsem si říkala, to není jen v lesích, to my tady tak máme taky. A i na Václaváku je signál jak v lese. Ale... No. Tak jsem si myslela, že jsem nějak jako blbě rozuměla. Jo, no. Že jste tomu nerozuměla. No, tak přece jenom jako zase ta britská angličtina je taková... Jo, jako, jo. Tak, a oni vám teda... Odlišná od mojí školní, takže a jsem... A oni vám oznámili, že teda jste vyhrála a no. Abyste tam přijela? No, my jsme tam chtěli jít tak jako tak na ten marmeládový festival, no, tak jste tam se to jeli. Takhle hodilo, tak jsme tam jeli a ono to nebylo jenom u té jedné dvojité zlatý, ale v podstatě já jsem tam poslala 5 vzorků ten první rok a všech 5 dostalo ocenění, takže... Všech pět, no. A to jste v tom prostě mistr světa. A to jsem nevařila předtím vlastně jenom kvůli té soutěži, takže to byl takový experiment. Jo, byste si řekla, aby bylo co poslat, co no, to poslala, ono to všechno vyhrálo. Ono to všechno. A mě z toho teď blbě, no. Blanka Milfajtová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Shanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.